večer, děkuji učitě. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, děkuji. Dámy a pánové, všichni víte, že technologie se řítí v čase a z planety se stala globální vesnice. Tomu nelze zabránit, přináší to spoustu výhod a taky spoustu nevýhod. Jednu z nich jsem si uvědomil nedávno. Není to tak dlouho, když jsem čet, že jeden z našich senátorů, myslím, že se jmenoval Doubrava, uvěřil zprávě, že Evropská unie chce zrušit písmeno Ř. A hned se roztestnil na Facebooku, co s náma dělá, nebo co přijde a tak dále. A když mu pak novináři vysvětlili, že si to přečet na serveru, který se jmenuje Pravdivé zprávy, který s chodou okolností vydává tato televize na serveru Cool, což je takový pro mladší čtenáře, a je plný satirických žertů, některých velmi dobrých, některých slabších, ale když to odevřete, poznáte, že to je legrace, tam je, já nevím, kačer Donald si bude muset změnit jméno po tom, co vyhrál Donald Trump v Americe, nebo tam je, že Sparta po těch výsledcích rozpustila družstvo a hledá nováčky ve čtvrtek, že je nábor novej a podobně. Takže to, když odevřete, tak pochopíte, že jste, teda pochopíte, no, měl byste pochopit, a pokud jste politik, tak zvlášť, protože to není jaksi vsunutý jeden žertík mezi vážný zprávy. Tam nic vážného není, pokud jste při smyslech. A já jsem si uvědomil, že ty nové technologie, které přinášejí takový ohromný množství informací, přinášejí tak jedno ohromný riziko, protože dneska není problém pro kterýhokoliv politika rozpoutat peklo na celý planetě, když na to přijde. U českýho je ta pravděpodobnost o něco menší, ale taky velká. A i my všichni zápasíme s tím, že máme plno informací a teďko poznat, která je ta pravá, to se musí hledat podle zdroje, kvalitu zdroje, to každý si ověřit neumí, znáte to z bulváru, jak píšou podle našich zdrojů, to znamená, vymysleli jsme to sami. A já si myslím, že s ohledem na to, když jsem si uvědomil, že my budeme mít teďko asi 8 let nebo kolik pořád nějaký volby, nemůžeme chtít, aby politici dělali zkoušky, jestli můžou dělat politiku, jestli jsou kvalifikovaní, protože bychom možná byli bez politiků. Ale měl by být někdo, kdo hned jak nastoupí do té politické praxe, by je začal školit v tom, na co si musí dávat pozor. Jinak říkat vám potom během světové války, promiňte, já jsem tomu nerozuměl, nebo já jsem nepochopil, že to je legrace, to už bývá pozdě.